Takže nazdárek lidi, já vás vítám u mýho speciálního videa. Je to vyhlášení soutěže o Dota 2, ale bohužel mám jenom 3 klíče, protože ostatní byly fake. Tak proto vám ještě, počkat, co tam, vlastně nemám. Prostě mám jenom 3 klíče, takže je nám líto, ale tak vydržte, my se přihlásíme a vyhlásím to. Tak, jsme na mém YouTube channelu. Nyní půjdeme na hlavní kanál, kde půjdeme na video. Tak. A je 27 lajků, takže bude 27 komentů. Takže půjdeme na random.org. Tak. A minimál je 1, to je prostě minimum. A číslo 27, takže 3, 2, 1, teď. Číslo 8. Raz, dva, tři, čtyři, sedm, osm. Výherce je Johnny TM Studio. Takže se podíváme na jeho YouTube kanál. Jestli splnil všechny podmínky. Přihlášeno k odběru. Já se podívám. Jo, všechno splnil, takže já mu gratuluju a určitě se na tohle video teď kouká, takže vyhrává Johnny TM Studio. Takže ať si mě přidá na Skypeu Jarin14, jdeme vyhlásit druhýho výherce. 3, 2, 1, teď. 26. To je předposlední koment. Aha. 26, takže tady. Takže to dáme znova. 3, 2, 1, teď. Číslo 25. Takže to je tenhle ten, takže já se podívám na jeho kanál a je to Kikinkond 2. A toto není žádný fake. Tak, a co tam napsal to tam? Chci do tu dva Skype kikinout. Jo, a přihlásil odběr. Ano, přihlásil. Takže, to je druhý klíč. A poslední. 3, 2, 1, teď. Číslo 7. Tak. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. 7. Takže nebudu to nechat. Tak 7, co je před 7. 6. Tak já to udělám ještě jednou. 3, 2, 1, teď. 8. 8, 8. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aha, to je Johnny TM Studio, ten už to vyhrál. Že teď, znova. 1. Jo, jednička, chci do tu SK Let's Play. Takže já mu taky gratuluju, ať mě kontaktuje na Skypeu, jistě mě určitě má. A já všem gratuluju, pokud byste chtěli další klíče na tyhle ty hry, tak mě kontaktujte na Skypeu, nebo dejte takhle, dejte like a odběr. Takže si mějte a čau. A všem gratuluju, kdo vyhrál.